Maťo Mišík je hostem dalšího On Air. Ahoj, já tě tady vítám. Ahoj, ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Hele, nic. Já moc muziku neposlouchám takhle, ale dával jsem nový příspěvek do kytarové zbrojnice. Kdy jsi spouštěl na poslední nějakou hudbu, co to bylo? Já teda fakt musím říct, že jako jsem takovej, že e, nemám úplně potřebu si pouštět hudbu. Takže je to vždycky takový náhodný. Já vím, že se vždycky na to ptáš. <laughs> Teď mi to že jsem se nepřipravil. <laughs> Ale e, no já většinou funguji v tichu jako spíš. Ty jsi samozřejmě z muzikantského prostředí, se vyrostl obklopeným hudbou. Co byla první hudba, kterou si vnímal? E, to byly nějaký desky určitě u nás se to pouštělo toho hodně. Mám jednu takovou pěknou, pěknou e, příhodu, to se mi spojilo dětství, potom v nějakém teenage věku, kdy začnu tím teenage, to byl, že jsem byl na koncertě mýho táty a po koncertě tam hrála v sále nějaká muzika a já jsem znal každou notu. Ale neviděl jsem, co to je, tak jsem se ptal tehdy Pavla Skály, kytaristy, a on mi říkal, to jsou, to jsou polísty, vole. <laughs> A já říkám, ale já jsem nikdy neslyšel. Tak jsem se pak ptal doma a máma říkala, no my jsme to hráli pořád, to u nás jelo, ty jelo prostě od narození, ještě jsem byla těhotná, takže pravděpodobně. Takže polí si vnímal ještě v primatálním stavu. <laughs> přesně teda. tak, přesně tak, že mám takový úzký vztah jako s Stingem, s tuto Byl jsi hudbě vedený doma, nebo jsi vůbec, to sám Vůbec, našel? vůbec. Já, jsem, já jsem byl jako uh, výtvarně takový orientovaný, takže spíš jsem pořád maloval nějaký dinosaury a tak. Dinosaury? No. Co tě inspirovalo k dinosaurům? Tedy. Já jsem chtěl být ošetřovatel pravěký zvířat, víš. Jasně, jasně. A, ne, Potom není moc velká skánka ale... <laughs> Neprošlo to, <ta>, no. <laughs> Kdy jsi, jsi vlastně uvědomil, ale že opravdu jsi z rodiny, která je jako vlastně uh, hudebně významná minimálně a samozřejmě bylo to v 80. letech složitý, že jo? Tatínek byl zakázaný, nesměl zpívat nějakou dobu, potom zase mohl? Jasně, no, tak ono je to takový, uh, samozřejmě to nějak by vnímáš spíš z reakcí z okolí, že jo? učitelky ve školce, jestli bych jim nesehnal podpis nebo takovýhle nějaký, jako, ale jak v tom jsi v dětství, tak uh, to nemáš, tenhle, ten, ten, jako, že to je nějaký významný prostě. A ještě, jak jsi říkal, to byl přesně uh, za Komančů, kde vlastně uh, byly ty slavní, ty byly v těch televizích a pak byly ty jako schovaný někde Presně. v tom. tom... Sice byly slavní, ale nesměly být vidět. Tak, tak, takže, takže, takže to bylo ještě trošku, to mělo jiný rozměr, takže spíš jako to, ta nějaká jako ten, ta, ta popularita třeba toho mýho táty a tak, tak to samozřejmě je cítit až třeba v teďka jako v nějakých posledních letech nejvíc vlastně, no. Ty ses ale sám stal kytaristou. Kdy ses vlastně chopil kytary? Co byla první písnička, kterou jsi na to hrál? Já jsem to měl hodně dlouho, že jsem mě ta muzika jako nějak netáhla, krom jednoho jednoho záseku, který jsme, který jsme s tátou udělali. Když mi byla asi šest, tak táta přitáhl magnetofon a řekl, bude mi to nahrávat. On vzal kytaru, začal hrát a já jsem do toho začal vymýšlet jako... Takže jsme natočili v hůzovkách celou desku, prostě takový do jam, jam sessionu. A to bylo, to mám i nahraný, jít se teda najít na mých stránkách, takový jako humor. Ale, od té doby jsem na to jako nešák, ani jsem nějak prostě... A až někdy v patnácti, na střední prostě, kamarádi něco, tam někdo hrál na kytaru, kámoj začal někde hrát ve sklepě na bubny a tak to bylo tak nějak impulzivní, že tak jo, tak jo, k něco zkusíme a tehdy jsme poslouchali metaliku, takže jsme tak byli takový trošku už jako hudební fanoušci, takže jsme si řekli, že budeme jako ta metalika. Ty jsi byl teda v tom prenatálu Kermenej polí, Jakou hudbu se sám se začal vlastně schánět jako první? To byla ta metalika třeba nebo něco jiného? Je pravda, že když jsem začal aktivně poslouchat muziku, tak, tak to byl hodně přes ten metál, mm -hmm. že jsem měl kolem sebe prostě kamarády, tak uh, jako to byly, někdy to byly fakt úplně jako, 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 extrémy, jako nějaký prostě dead metaly a grind metaly. Než bych to úplně poslouchal, jo, já jsem si to našel samozřejmě Slayer a Metallica a Megadeth, takový ty jako stravitelný verze, ale jako vlastně jsem celkem byl jako zásobený tady tím masakrem. Co na to říkal tehdy třeba tvůj táta na metal? Tak on je tolerantní, jo? Jo. nějak se k tomu jsem jako nevyjadřoval, ale občas podle mě tak jako zkusil, tak jako nahodit, jestli třeba i něco jiného by mě nezajímalo. Tak... Já vím, že jsi potom hrál v revivalu Alice in Jam, což byla vlastně kapela, která hrála Alice in Chains a Pearl Jam písničky. Jo, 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 jo. To byla tvoje první úplně kapela nebo ještě něco předtím bylo? Člověče, mm, určitě to nebyla první, protože přemýšlím, taky první jako, Velký hraní bylo, když jsem nastoupil do paniky, do dívčí kapely, kde jsme tehdy zachraňovali kapelu se Štěpánem Smetáčkem, protože jim odešly bubenice a kytaristka. Měli nějaký turné domluvený se žlutým psem, takže nějak tam k tomu jako došlo. A my jsme právě se Štěpánem už předtím něco kutili, nebo nějak... A tak to, to bylo takový jako regulér, nějaký jako první jako velký hraní. A ten revival, jak se říkal, tak tam jsem se na tom turné, jsem se seznámil se Šmitem, s Basákem a ten mě na to konto pak jako lanařil tady do té, to byla tehdy ta vlna těch revivalů, takže to jsme jak byli fakt jako hvězdy v podstatě. Ty jsi taky začal věnovat v té době grafice a ty jsi vlastně studoval střední grafickou školu, nikoli konzervatoř, jak to bylo? Já jsem vlastně celý život jedu jako to svoje řemeslo, jako výtvarno. Ano, ano. Takže jsem studoval takovou soukromou školu Hmm. se to jmenovalo, obor byl Hračka Loutka Maska, hmm. oni mě tady nevzali na holárku, to jsem zkoušel nějakou ilustraci nebo něco takového. tak mě pak na poslední chvíli vzali tady do té soukromí, takže tam jsem si tak pošáhal různé výtvarné techniky a až vlastně, když jsem odešel ze školy, tak zase můj další kamarád, kytarista George Serb, výborný kytarista, tak mě řekl, kup si počítač, potřebuješ počítač. A tam jsem začal dělat tu počítačovou grafiku tehdy. A o tom, že byste teda studoval hudbu, si vůbec neuvažoval. Vždycky ta, vždycky ta výtvarná tvorba. Ta byla úplně jako dominantní, tam mm -hmm. ten talent byl jako jasný a mě to i jako bavilo, byl to přirozený. Takže jsem vlastně to dělal na všechny možné varianty a hudba byla fakt takový jako experiment, takový koníček, jako jak jsme to jako lákalo nějak, takže, jak jsem říkal, jsme s tím kámošem tu metaliku, tak jsme drhli ty dvě písničky asi rok a pak se to pomaličko tak nějak jako rozvinulo v nějaký i jako kapelní tendence, no. Ty jsi ale prošel potom několika, vlastně sestavava několika kapel známých, hrál si s Lenkou Usilovou, s Tata Boys taky nějakou dobu, jak jsi třeba vlastně dostal do Tatáčů tehdy? Hele, to byly vždycky takový, uh... Já to mám jak takový jako vlny, prostě vždycky jako chvilku to byla muzika, muzika, pak zase úplně ne, pak zase něco jiného. Takže vlastně uh, no, ta to bylo pěkný, možná ještě předtím vlastně, to bylo s tou Lenkou, to bylo ještě předtím, to bylo, ano. jak jsem říkal, s tím Štěpánem, Smetáčkem, takže takže tehdy jsme udělali takovou jako společnou kapelu s Lenkou Dusilovou, se Štěpánem, ještě s pár lidma, to bylo Lájoš, z Kašmír, Basák, tam bylo, bylo to výborný a dělali jsme sami sebe před kapelou, protože jsme měli ještě jeden projekt uh, Iron Maiden se to jmenovalo. Takže <laughs> jsme udělali tribut jako Iron Maiden, to byl taky sranda, takže ten metal, jo, a sami jsme dělali před kapelou s tou Lenkou. <laughs> takže to bylo, a Lenka potom vlastně se mnou dokonce hrála v panice, kdy jsme dělali jako kytarový tandem, že jsme tam byli oba jako kytaristi, tak to bylo moc pěkný. A k těm Tata Boys teda, tak to byla taková, uh, to byla nějak doba, kdy vlastně odešel Marek Doubrava a volal mi tehdy můj kamarád Roman Lomtaze, bubeník, a říkal, prosím tě, nemáš telefon na někoho z Tata Boys, oni nějak hledají kytaristu, já bych jim moh, moc chtěl jako doporučit mého kamaráda Petra, jo, což je taky můj dobrý kamarád, jo, kytarista šikovný. No ale já jsem nějak tehdy byl takový velký fanoušek Tata Boys a když mi to zavolal, tak jsem úplně dostal takový jako tam musím hrát, tam musím hrát, tak jsem hned uh, volal Cimfemu do Sona, jestli nemá telefon na, na, kluky, tak jsem během pěti minut jsem byl domluvený s Milanem Slejzem, že jako půjdu na konkurs, který jsem pak jako teda vyhrál. A v čem to spočíval ten konkurs? Hele, nějaký dvě písničky jsme se měli naučit a pak nějaký jam session, no a vím, že Vím, že tehdy Milana hrozně nadchlo, jak jsme jamovali Toreadorskou otázku, myslím, Aha. tak nějak tam se to tak jako spojilo, že úplně jako to bylo ono. <laughs> Ty jsi ale taky dělal grafiku a vlastně pro uh, návrhy Alp pro spoustu kapel odvohnul po těžkýho pokondra opravdu. Velice široký <laughs> dospěl. Co bylo vlastně první? První byl Žlutý pes. Žlutý pes ano, jo, vlastně, jo, taky. Jo. Právě na to konto, jak jsme tehdy snímali tu turné, tak jsme se kamarádili a pak nějakých pár let potom mě oslovili, že že si bych to jako nechtěl zkusit, takže jsem tehdy, to, bylo, to byl album Poslední lžíce, tak to jsem dělal ještě jako ilustrovaný celý takový. No, a, a vlastně to se vydávalo u Suprafonu, kde uh, pracoval <hým> Ivan proko. A to je prostě boží člověk, takže ve mě tak jako... Mnatera Michala Prokopa. Přesně ano. tak. A tak mě tak jako přizval, takže vlastně tam začala moje spolupráce se Suprafonem. Ono to tehdy ještě bylo nějaký, uh, já nevím, jestli Bonto, nebo takový, jak se ty firmy ano, různě fuzovaly, už nevím. Ale tam jsem pro ně udělal mraky jako v obalu pro přesně jako Dáda a Michal David, takový záře tam byly. Na co jsi dneska nejpišnější z toho? Uh, pořád mám takový, uh, no možná kurtizány. To byl takový hezký projekt, protože to nebyl jenom obal, ale k tomu jsme vymysleli počítačovou videohru, kde si uh, byl jako zvukař, takže to tehdy nějaký CD-rom. Tak to bylo, musel rychle nazvučit uh, zvukovku, aby si mohl nazvučit koncert. A ještě nějaký komik jsme k tomu dělali, tak to byla jako super práce. A, a vohnout ti Pedro se vrací kde jsem modeloval takovou krávu s elektronkama a s Honzou Homolou jsme to společně jako dávali dohromady. Tak vždycky, když se na ten obal podívám, tak si říkám, to je prostě boží. Máš pocit, že tím, že jsi sám muzikant, že tě to nějak jako disponuje pro to, abys vlastně dělal návrhy těch desek, že tomu líp rozumíš vlastně té muzice? Vlastně nemyslím. Jako muziku vnímá, vnímají lidi napříč jako všim, to je prostě rychlá, jako, dá se s tím rychle jako spojit, takže to může dělat jako kdokoliv, kdo se dokáže jako nacejtit přes tu muziku na tu kapelu nebo tak. A, takže nemyslím si, že to je jako výhoda, že to jsem muzikant. Ty jsi ale potom začal někdy v roce 2013, tuším, spolupracovat s Antonínem Salvou firm, firmou Salvation Audio na výrobu kytarového vybavení. V čem to spočívalo? Jak se tohle to stalo? Zase trošku skok úplně jinam. Jo, to byla taková doba, kdy jsem um, začal mít tak jako chuť se vrtat více v tom kytarovém zvuku. A tehdy jsem právě na těch sociálních sítích objevil tom Salvu, o kterém jsem jako ho neznal. A on tehdy právě začínal jako uh, pracovat, dělat ty svoje moduly a i různé další věci pro různí kytaristy z celého světa. A tak jsem to sledoval na tom Facebooku, jak jsem jako fandí. No a jednou jsem mu napsal, že, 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 se mi to prostě líbí, co dělá, že mu jenom jako fandím a že to je super. No a on mi zase napsal, že jako vlastně taky sleduje tu moji práci, on mě to tu i v kapelách, že dokonce před náma jednou hráli v Budějících ze svojí tehdejší kapelou, když jsme tam hráli s takže jsme se jako potkali jenom, já se jak matně pamatuju úplně vzdáleně. Takže jsme si tak jako padli do noty, tak jsme si tak začali psát, no a potom vlastně tak nějak přirozeně ta spolupráce zešla. No. K tomu se vlastně dostáváme ke kytarové zbrojnici. Jak se tenhle ten nápad zrodil? Jak tě to napadlo? Já, mě ten fenomen toho YouTube jako fascinoval vlastně už celkem dlouho a si můžou lidi podívat do uh, historie mého YouTube kanálu, tak zjistí, že jsem zkoušel různé sféry, včetně uh, vaření zeleného čaje. A <laughs> <laughs> jako, uh, uh, fakt mě to bavilo. A říkal jsem si, že bych to chtěl nějak jako něco tam jako sdílet. Jo? Tak jsem hledal téma, takže přesně jsem zkoušel výtvarno, pak nějaký tady zdravá výživa, tak to bylo jako vtipný. Ale uh, vlastně to zacvaklo až nějaký jeden moment, kdy, kdy, kdy jsem už točil i pro Tondu nějaký jako rozhovory s muzikantama, který právě používají ty jeho věci. No a v té době už jsem hodně jako sledoval ten YouTube uh, ve světě a fakt se mi líbil ten koncept toho like, Rick co má premiér gitar. A vlastně jsem říkal, že to je super, tak já to budu dělat tady prostě s místníma klukama. Mě to baví, jako to, ten, ten audiovizuální médium mě prostě vždycky jako bavil, takže já jsem si prostě nejdřív nějaký iPhone a pak postupně. Ale ty rozhovory s těmi muzikantama, to mě, to mě přijde jako super. Koukat do těch kuchyní prostě, takže jsem natočil nějaký dva rozhovory, a pak to asi rok leželo už to mě tak jako bopnalo a pak jsem si řekl a dost, už musím prostě, tak jsem tam zase nastartoval a už to jako jelo, no. Kdy uh, jsi měl pocit, že se to zlomilo a že opravdu tohle bude ono, že kytarová zbrojnice se vlastně proslaví, co se stalo? Mm. Ono to, mě, mě to jako nakoplo hned na tom začátku mm -hmm. a pak, když jsem vymýšlel ten název, tak někdy ve sprše mě to napadlo, tam padají nápady jako až z zhora, tak přišla kytarová zbrojnice a říkám si, to je přesně ten název. A on už si sám řekl o ten koncept. A tak pak už to tak pomaličku, jako jednak jsem sbíral technické zkušenosti, jak to dělat a a už to, už to bylo nastartované. No. Takže pak mě jenom vlastně mile překvapilo, že opravdu ty reakce těch lidí byly hodně pozitivní a že takový můj jako první projekt, který opravdu najednou jako funguje, prostě, že jako má, má, tu odezvu. Takže jsem jako řekl si, jo, tak to je něco, co mám dělat, protože všechno to tam bylo jasný, že jako to lidem něco dává, že je to baví a mě to baví, všechny to baví, tak proč by to nemělo fungovat, že? kolik těch dílů teďka vlastně venku? Já jsem to nějak přestal trošku, já jsem to dával všude ty čísla. Podle mě jich je tak 30 teďka venku. Mm -hmm. Samozřejmě plus dalších, jako já, jsem, já tam mám ten formát kytarová zbrojnice, ano, je tam toho víc, ano. což je ten jako ground down náš na, gitaristu kytaristu a podíváme se na to jeho vybavení, ale pak vlastně jsem začal dělat i různý jiný jako formáty, různý rozhovory, nebo já jsem začal nějaký zkušenosti sdílet aby se to jakoby vyplnilo ten prostor. Ano, který krabičky kytarový třeba je Přesně, je tak lík. nějak různě, mm -hmm. prostě no, to vždycky nějak vyplyne, takže, takže jako co, co na co zrovna mám chuť, tak to jako natočím. No. Který z těch hostů té zbrojnice tě nejvíc překvapil? Hodně zajímavý byl uh, Josef Štěpánek, Pepa Štěpánek, který vlastně nahrával kytary na tátovém albu. A to mě teda, to jsem jako poprvé zažil člověka takového toho fak jako profíka toho amerického jako stylu, kdy prostě má prostě obrovskou škálu různých kytar, nástrojů, aby mohl fakt jako v tom studiu vyhovět každému v rámci nějakého svého jako koridoru, jako stylového. Ale opravdu to bylo hodně jako zajímavý a poučný. A viděl, viděl jsem fakt člověka, který má obrovský jako rozhled a, a, dokáže pokryt velkou plochu jako prostě jako hráč. Pak mě, když jako to překvapení, tak Dano Salontaj ze Slovenska, mm -hmm. kytarista, tak to je taky takový zase úplně jako opravdu žije v tom svém světě a vidíš, jako, že v se moc nenechá ovlivňovat a vymýšlí si ty svoje věci a svůj přístup k nástroji. A tam je, byl, fakt tam byl hodně cítit ta, ta, jedinečnost jako toho jeho přístupu, což je vlastně vždycky, ale někdo je hodně výrazný v občas v tom, jako v té jedinečnosti a on to měl teda jako by hodně. No, tak. Překvapilo mě, že vlastně ty díly s těma českýma hudebníkama jsou podstatně sledovanější než ty zahraniční, košile běží kabát, Proximita, informace. Co si myslíš, že to vypovídá o vlastně divácích, že je víc zajímá, jak hraje kabát, než jak hraje Myslím, Smashing Pumpkins? Jo, třeba. jo, máš pravdu. No já, jsem, já jsem měl možnost jako natočit třeba rozhovor právě s těma Smashing Pumpkins, tak jsem si říkal, to bude prostě bomba. Mm -hmm. Hele, jako nejméně sledovaný díl skoro, takže z toho mi vychází, že když se někdo chce podívat jako z lidí na nějaký zahraniční rozhovory tak je to samozřejmě mm -hmm. hromada. A oni chtějí slyšet tu češtinu. Chtějí mm -hmm. prostě slyšet tady o těch místních lidech. A vlastně mě to i utvrdilo v tom, že ta moje role je jakoby, mm, ukazovat, vytahovat ty zajímavý muzikanty tady, prostě naše. A protože tady máme všechno jako tady máme strašně dobrý muzikanty opravdu na světové úrovni i kapely, takže, a je to by to naše, jako je to specifický, jo. To, že se naše kapela nechytne jakoby venku, je myslím celkem byl logický trošku, protože jsme takový specifický. Ale tak to nemá smysl hodnotit. Ale je vidět, že, že fakt to, já teda rád mluvím jako svým jazykem, mě to vlastně nebaví moc té angličtiny. Zkusil jsem si to asi jednou, tak jako jde jako to, ale proč? Přemýšlel jsi i nad tím, že bys to rozšířil na baskitarovou zbrojnici nebo bubenickou zbrojnici? Mohu říct, že uh, něco takového se teďka blíží, takže mm -hmm. velmi brzo bude taková, takový občasní rozšíření. Spin-off uděláš prostě nějaké <laughs> ještě. Mluvili jsme o tom YouTube a těch YouTube kanálů, které se na tohle zaměřují opravdu hodně. A kdo je u tebe vzor třeba v tom, jak prezentuje nástroj nebo hudbu na YouTube? Je to opravdu. Fakt jako hodně Jako těch youtuberů sleduju celkem dost. Každý má něco zajímavého. Klidně zmeň nějaké. Jo, jo, jo. určitě mě baví třeba Rigby. Přesně mě... jsem nevěděl, že ho řekne jako prostě to, je, to je jako člověk, který je opravdu. Mm, jako se narodil být učitel. Jo. On to má v sobě a umí prostě předávat jako neskutečné věci. A je zábavný navíc nevím, jestli zábavné je to správné slovo, ale jako rozhodně jako mu důvěřu a baví mě. A i ty rozhovory, které dělá fakt, jako teďka začal dělat s těma úplně prvoligovými muzikantama, tak jsou to jako rozhovory na úrovni, protože on tam je v té úrovni, on tomu rozumí, o čem, takže jako fakt takový rozhovory člověk nenajde jinde, jako, tak třeba on, jako, ale jich samozřejmě <laughs> Máš pocit, že ten YouTube ještě furt vlastně v tomhle roste, nebo už to dosáhlo vrcholu a jde to, a já nevím, někam prostě na Twitch, nebo na TikTok, nebo tam někam? No, já ty ostatní platformy moc nesleduju. Já jsem tak jako vyzkoušel, tady jsem si TikToknul, tady jsem si Twitchnul a zjistil jsem, že to vůbec nerozumím, jako té sféře. Takže ten YouTube mi je jako by nějak blízký, nebo rozumím mu, chápu to, takže tam jako i já osobně nejvíc jako sleduju věci. Jestli to jako někam roste, no tak to je těž, těžko říct. Jako rozhodně si myslím, že už je to na nějakým jakoby, topu teďka, že jako, můžou se přidávat noví lidi, můžou se jako, vyměnit ty role. Kam to bude těžko říct, to je vůbec otázka, že teďka celý o toho jako prostoru kulturně, nevím co, jo, že se to hodně přesunulo do toho onlineu a už se to jako přehltilo vlastně. Takže třeba si myslím, že to půjde hodně teďka do do kvality, protože je samozřejmě mraky balastu. Takže ať už jako v tom živím nebo v tom onlineu, tak lidi postupně začnou vyhledávat víc kvalitu než jenom jako prostě fast food nějaký kulturní. A už jim to nemůže stačit podle mě takový ten, ten přísun toho jako průměrného, jako kulturního materiálu a budou nějakým způsobem strádat někde, takže ten, kdo to chytne, tak zjistí, že když půjde po té kvalitě, že mu stačí něco menšího někde, ale opravdu ho to jakoby uspokojí a bude vnímat ten rozdíl potom. No. Ty jsi ale taky dělal grafickou identitu pro značku KHDK, Kirka Hemeta z Metaliky. Jak jsi se k tomuhle dostal? No za to samozřejmě může asi Tonda Salva, že jo, který v podstatě s Davidem Káronem, což je jakoby hlava ano, KHDK, jsou. Ano. tak se spojili a Tonda tam je jakoby inženýr, který vyvíjí ty pedály, David je ten šéf, který je vizionář, Kyrghamet, tam je taková jaká širá eminence, pokud tam ještě vůbec je, ale... Takže myslíš, že to bylo spíš jenom, že jako tomu dával tvář, ale vlastně jako... <těk> ne, ne, na začátku to určitě bylo nějak jako intenzivní spojení, ale prostě nevidím úplně do toho, jo, takže neznám ty, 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 ale jako firma jede jako skvěle, myslím, teď se jim fakt daří. A já jsem teda v tom začátku, tím, jak jsem pomáhal Tondovi, tak mě kluci poprosili, jak jsem udělal pár designů, takže přesně jsem dělal nějaký signature pro Kirka Hameta, tak bylo vtipný, jsme jeli do Vídně se s nima potkat, tam hrála metalika, jsme tam zajeli, takže jsem se s Kirkem potkal, tak jsem mu ukazoval ty skici a on jako jo, to je dobrý <laughs> ale je to takový vzdálený, no prostě tyhle lidi úplně, nebo zrovna on jako uh, se ti neotevře tak, takže to bylo takový jako úsměvný, ale jsem, to se to mě vlastně vrací úplně na začátek, jak jsem ti říkal, že jsme začínali jako, jako že jsem měl tu metaliku. No to jsem no, se chtěl zeptat, tak, jestli jsem mu to říkal vlastně. Ne, nebyl nebyl prostor, jasně, jako, jasně. Ale, ale v té naší tehdejší kapele jsme si rozdělili ty role a já jsem byl ten Kirk, <laughs> že jo. Což jako dnešního pohledu, jako on jako kytarista mě moc jako nebere, jo, ale tak jsem se s ním potkal, tak máme fotku. <laughs> Kdo z kytaristů dneska teda bere, když ne, Kirk Hammett? Hele, no zrovna teď jsme se před pár dnama vrátili z Berlína, kam jsme zajeli s, s kamarádama na v koncert Xtreme, mm -hmm. kde hrajeme Nobelově Bettencourt, Což byl vlastně opravdu můj jako top kytarista, když jsem tehdy začal vnímat tu kytaru. To prostě byl úplná modla, jako jo. A od té doby jsem ho teď mluvil po třetí, jako s kapelou, takže já, už jako mě to nepřekvapilo, ale vlastně jako mám rád tu kapelu, hlavně nějaký období těch 90. kdy dělali ty desky. Pornografity, že jo, třeba. Jako. No, já mám radši takový to. To byla asi nejslavnější, ale jasně, To ano. tím začali a pak ano. spíš ty potom ty desky. To bylo prostě to moje, když jsem v tom byl, že jo. Tak i na tom koncertě jsem si ty pecky nejvíc užil. No, ale jako Nuno prostě je. To je fakt fenomén, jako toho vidíš na koncertě a prostě si říkáš, to není možný, jako jo. Takže je to fakt jako ta první liga z těch, já nevím, tak tady z těch jako rychlo rokových, bych řekl třeba pěti, který jsou nahoře, tak on je fakt jeden z nich. Jo. Pantera nedávno taky. Já jsem ji neviděl nikdy naživo, ale miloval jsem tu kapelu. Jo. Opravdu z těch tvrdých kapel, ona mi přišla taková jako živá, taková pozitivně živá, i když byl naštvaný. Jo. A takže jsem je nemo, neviděl s, s, mým oblíbeným kytaristům Dimebag, Dimebag Darrellem. Takže jsem si je dal aspoň v takovýhle jako variaci uh, s... Uh, prostě, kdo tam teďka hrál? Nevím, jak se měl ten současný taky. Uh, Zach Wild, že jo? Zach Wild. Jo, jasně, vlastně, aludí, jo. A Bubeník s Anthrax. Ano, ano. ano. Takže, Užil jsem si Panteru aspoň takhle. Víc už to nešlo. Jsou kytaristi, kteří vyznávají takový ten klasický přístup, klasický krabičky, takový to klasický rokový hraní. A pak jsou lidi, co experimentují, já nevím, třeba jako Mad Blame z Muse, že tam dá chaos prostě na kytaru a s tím to jako šmidlá. Co tě baví víc? Ono to je o tom, o té muzice, o té kapele, o těch písničkách, jo? takže já to mám tak, že mm, opravdu ta písnička se řekne většinou, když jako se na to navnímáš. Jo. Samozřejmě máš nějaký vyjadřovací nástroje po ruce. Někdy stačí málo a stačí to. Když jich máš víc, tak si můžeš vybrat nějakou specifickou barvu a to tam jako prdneš. Takže mě baví všechny varianty. Baví mě úplně ten zprostý, jako mám jeden zvuk, mám jenom delay a odhraju celý koncert a soustředí se víc jako, na tu muziku. A zároveň, jak jsem jako výtvarník, tak mám rád ty barvičky, palety, textury, takže rád jako i barvím prostě tou kytarou. Takže nemám v tom nějaké ohraničení. No. Tím, jak se takhle v těch kytarách vrtáš, uvažoval jsi, že bys postavil vlastní kytaru nebo nějakou jako efekt nebo, já nevím, kombo nebo hlavu? Jako ne, nemám na to technicky, jo, tam mi to moc nespíná v té hlavě, ty věci, tomu nějak nerozumím, jako, ale, ale už právě jsme s pár klukama, jako se bavili o tom, že, že bych třeba si zkusil vymyslet nějaký typ efektu. takže možná i dojde na to, že, že třeba uděláme nějakých pár limitovanou řadu nějakých efektů, který třeba si jako vymyslím. Co by to bylo za efekt? Delay chorus? Ještě nevím, ještě, ještě bude taková prasárnička. <laughs> K čemu se momentálně v hudbě teď věnuješ, co vlastně děláš? Vím, že se hrál s kapelou Ginger nebo s projektem Ginger, to ještě existuje? <těk> Gingerhead. Gingerhead? Tam, ano, samozřejmě. Hele, uh, to bylo posledních, v podstatě do začátku covidu, to bylo jako kapela, kterou jsme žili, jo, a natočili jsme nějaký dvě desky, píčka a tak, a bylo to hodně intenzivní, ale už to nějak tak jakoby, uh, vy, už ta energie vyprchala, takže Uh, teď vlastně jsme, jsme teďka v takovém jako hibernačním stavu, ale teď jsem vytáhl, jako, že bychom vydali jeden single, který jsme natočili v takovém jako vrcholu té kapely. Takže je připravený, doděláme doděláváme klip, takže nějak po novém roku vypustíme takový uh, klip. Jestli to bude klip na rozloučenou single, nevím, ale je to skvělá písnička. Takže to je k Gingerhead. A Jo, tam vlastně jsou takové drobnosti třeba, což se trošku stahuje k, k mý rodině, kde každý něco tvoříme prostě, jo, a celkem se toho tam teďka děje hodně, tak jsem nahrával nějaký kytary na desku Evy Myšíkový, což je moje macecha a ona vlastně má skvělou kapelu, hrozně zajímavou, ona je jako, jako básnířka píše texty, i tátově napsala texty a tak, tak má kapelu Emauzy. A vydali debutovou desku, která se fakt náramně povedla. A já jsem tam teda nahrával plno kytar. Táta tam zpíval a ségra tam byla, takže takové rodiny jako podnik. No. A co brácha Adam vlastně? Máte za sebou nějakou hudební spolupráci? Máme, máme. Já jsem, já jsem Adamovi pomáha, pomáhal hodně na začátku, mm -hmm. kdy on se natchnul do muziky. Zjistil, že je mnohem svobodnější dělat muziku, než hrát jako herectví, kdy máš ten ten text napsaný, musíš prostě hrát tu roli, tak ta muzika pro něj byl objevení jako svobody projevu, takže tam pořád doma jako brnkala gitaru, a tak. A udělali si tehdy takovou kapelu s kámošema, prostě fakt jako v 15. bylo. No a tehdy já jsem fakt s nima jako je tak jako kaučoval, tak jsem s nima jezdil na soustředění, třeba jsme byli prostě víkend někde a tam kuci hráli, jak jsem jim pomáhal, tak to byla jako výborná práce a kuci natočili i nějaký prostě singly, píčka a tak, takže to bylo celkem jako intenzivní to, to, to no. A pak si teda Adam už tak jako by odběh už jako na svoji solovou dráhu dál, no. A jeho tvorba je spíš vlastně urban music, takový mix R&B, hip hopu, popu, tady těchto těch věcí dneska, které jsou dost v kurzu. Ty se držíš toho roku, jak se rozumíte vlastně jako s bráchou v hudbě? Takhle. <hým> ale tak každý posloucháme samozřejmě dost široký záběr, to, to, jako co každý děláme nejradši je, je třeba jiný, ale je, jako v já, já brácho fakt fandím. Mně se jako líbí hodně, já mám rád pop. Jako fakt mám rád prostě hezký popový melodie, dobrý aranže, prostě když je to také dobře udělané, tak fakt si to užiju. Takže většina těch věcí jako mě baví, protože prostě to, za, to, to slyším, to jeho, jako má rád ty, ty, ty jasné melodie a tak. Eh, hodně mě pobavil teda teďka posledním hitem, eh, který je vlastně jako, jako sample z filmu Banger, který se nějak hrozně chytnul a, a teďka to prostě lidi hrozně chtěli, tak Adam jako se rozhodl a udělal z toho celou písničku a, a, a objevil humor. Takže mám velkou radost, že brácha konečně pochopil, že nemusí se vážně a že když si sebe bude dělat srandu, tak to bude úplně jiná liga. A, a rozjelo se to úplně skvěle, takže fakt mám z něho radost. No. Jaké máš nejbližší plány s tou kytarovou zbrojnicí a koho by se tam, kdo je tvůj vysněný host? Hele, já nemám úplně vysněný hosty, mám samozřejmě několik typů lidí, kterých bych fakt rád jako pozval. Třeba paradoxně kytaristy z kapely mýho táty, který vlastně hráli v té době, kdy já jsem jako to poslouchal. A tyhle starý páky se nějak trošku jako cukry, jo? Jo. takže je to jako někdy složitý je ukecat. Takže to tak nechávám plout tam vždycky někdo jako připluje a, a někdy to vznikne fakt jako z hodiny na hodinu, že prostě jdeme natáčet třeba teďka poslední díl s Karol Komenda, co hraje s Benem Kristova tak jsme se domluvili fakt den předtím, jako jo. ale vy budete v toho foutučku, tak nechceš to natočit. tak jo, tak, tak jdeme na to. <laughs> Ozývají se ti často takhle jako kytaristi, že by chtěli být u tebe v pořadu? Hele, moc ne. Občas se vozvou nějaký a uh, většinou už je to taková jako pro mě taková signálka, že vlastně to tudy nevede jako pocitově, protože si chtějí udělat pr nějaký, jo, promo. A většinou to ne není úplně tak zajímavý třeba pro mě, takže spíš si jako, nebo vždycky si vybírám jako lidi, který, uh, to, ty hosty. My se takhle bavíme v předvánoční čas, bude to asi venku až po Vánocích ten díl, nicméně, když se takhle sejdete celá vaše rodina třeba na Vánoce, muzicírujete vlastně všichni společně nebo, nebo ne? Moc ne, moc ne. My jako spíš plkáme a pijeme a jíme a radujeme se. A výjimečně dojde na to, že se zaspívá nějaká koleda nebo něco. <laughs> Takže, že byste někdy opravdu sedli jako s bráchou a státou a něco se zahráli, jako stalo se to někdy? Takhle asi vyloženě ne, ve třech. I když, počkej, to bych vlastně kecal, ale to nebylo takový to spontánní. Mm -hmm. my, jsme, si, my jsme se před pár lety rozhodli udělat takový společný festivalo koncert, který se jmenoval Myšíkoviny a tam jsme vlastně každý z rodiny přišli se svým projektem. Takže já jsem byl s kapelou, Segra tam udělal takový hezký jako duet s kamarádkou, brácha s kapelou, táta, Eva, prostě a pak jsme udělali něco společně, takže jako rodina, rodina jsme tam byli jako a všichni jsme hráli nějaké prostě třeba dvě, tři písničky, takže to jsme jako zkoušeli. A tak. Já ti moc děkuji, že jsi udělal i před Vánocema čas na rozhovor, tak ať se ti daří, měj se hezky, ahoj. Tak jo, díky, měj se, ahoj. Jestli se vám pořád On líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál